nedošlo? To máme popravit. Nedošlo. Ne. Tak co Angličane? Couvnem? Teď ještě byl někdo na věc. Mhm. A budeme mít pěknou bídovskou situaci. Já jsem dvakrát přijela věc do toho, do těch podzemních garáží, zase pro mě. Jsem si to naměřila za barák. Ale pozor. Promyslíme to, co? Mohli bychom uzavírat sázky. To jo? Vyleze, nevyleze. Bude telefonovat. Ale pozor, leze. To je ožralé, ne? To mi tak líbí to. Ne, Ale ty tam skřípe nohu. on je asi opravdu ožralej. Jako žádná cedule, že by nefungovala tamhle ta závora tam není. Jo, ale on má výdrž. Jo? Říkám, jakou má výdrž. Musí být extrémně klidný člověk. No. Za to mě už to nebaví. Ale tamhle tu Audino, co budou dělat, můžu to ještě. On uvidí, že oni odjedou. Tak stouná a vydá se za ním. Možná. Aha, ale něco, že by se dělo. Na někoho čeká. Ale Ještě vypadá to blbý, ale už je přešli. Ty jo, neříkej mi, že budeš zvonit. máchá rukama. Ale další auto. Ten nemůže být takhle, ty to mají přeci. Hele. Škoda. Ne. Klamal. Třeba tebe dělat. Ukázkovýho vola. Oni mu pustili. To je škoda. Odejde to stínu. No. A teď to spadne na Ale jakou dobu no. to dobrý. Ty vole, tak to je moc tohle to. Mr. Bean, takže... To je fakt Mr. Bean. Hele? A je to tady... Ale to teď odejde nám dobrý, no tohle jsme čekali celou dobu, až přijede někdo na Ale to pak prostě někam... No, jde to na YouTube, to je jasný. To nemá chybu. Není tam to kontrolu? Je, jsou to kontrol. Vole, úplně blbej. To stojí za to. A pěkná situace, pěkná. Tak já, když vyrazí naproti tamhle tomu, jo? To vím, že to zase spustí. Ne, to je automatika. Tak na to kino to není možné. To ale fakt jouda. A odkud přijel, to se nevíde. Ježiši, on pojede do protisměru. Ne, dobrý, nemyslel si to. Ho blikal doleva. Tak to bychom měli. To bylo dobré.